Kolikátýho máme? 29. 12 hodin? Půl 12. Půl 12. Tak startujeme. Tak počkej, ještě si tadyhle podíváme naposled. Jak vypadáte ve zdraví. Tak. Do našeho bytečku se podíváme. Ty jdeš ještě domů, jo? Nejdu, ale takhle na ty dveře se podívám, vy. Tak jedem, tak odjíždíme. Takže jo, Tam já to obědu takhle. Ty to objedeš a jedeme. Tak. Spedice Ukrajina 2014 může začít. Mám to vypnout? Ve Starém Hrozenkově. Tady máme. Někdo tankuje. Ještě v Čechách, my prý natankujeme zase až na Slovensku, aby jsme se zbavili drobných euro. Právě jsme dorazili do Malé Frankové. Úsměv do kamery. Máš taky páči, já ti podám maso jsme dovezli. Ne, já ti budu podávat. Málo. No to víc, to určitě víc. Počkej. To je váš pes? No. Jak se jmenuje? Rex. Máme Točím asi normální vodu tady. 30. července a jsme první den ve Frankoví, Malé Frankové. Přijeli jsme večer, takže jsme ani nestihli vybalit ještě věci všechny. Stihli jsme toho hodně, ale vybalit věci jsme ještě nestihli. A vybalovat ani nebudeme. A vybalovat ani nebudeme. Tak teď jsme na dvoře. Teď nevím, jestli to tadyhle je Jankovo auto. Tak a takhle pomalinku. Tady je siesta, odpočinek před výletem a chystáme se na výlet do Žďáru. Což když se podíváme na ty kopce kolem, tak někdo říkal, že to nejsou kopce, ale to jsou krpály nalevo napravo. Tam nahoře jsme se byli podívat na kozy, na králíky a večer se budeme chystat na seznámení a grilování. Večer nás ještě čeká zpevnit tady břeh. Tak Janko, zdokumentuju to pro tvého bratra, víš? Aby ti neříkal, že se tady flákáš. Tak. Tak, jdeme se dívat, jak se zpevňuje břeh, který se svalil z rozvodněné. Tak nevím, které tímto způsobem a to půjdu za to ale něco bychom měli dělat, jestli to je za blokem, tak něco bychom měli dělat tamhle s tím, tam stojí způsob. My to kontrolujeme z čeho? Ale tenhle tam budete muset...
Máme okolí, tam se nahoře pasou kozy. Tak jsme na prvním kilometru ukrajinské Jeli jsme silnice. do Ukrajiny, ano. Našli A takové hned to vedle stádo krav. Turističko a něco by chtěli holky. No, tak vítejte na Ukrajině. Kilometry za Ukrajinou. Celníci nepříjemný, jak víte co. To opravdu jsem si vzpomněla na doby minulé a dobře mi u toho tedy nebylo. Vodka? Takže jsem ráda, že máme celnici za sebou. A víme kam? Jo. Tak, brzo se budeme blížit k našemu prvnímu ubytování v Myžhirii. Pojdu tudy. Tak teď Jo, musíme tady ukázat, no to je jedno, paní teda uhnula, že jo, ale ta kráva ne. Tady je potřeba se vždycky domluvit, kterou zrovna stranou té silnice pojedeme my. Ty mají rohy teda, ty nás nabrat. No, taky nedráždí moc. Musíš na ní říkat malá. Tak to už je kolikátej tady. Kolikátej konvoj. Tak tamhle jsou před náma další. Ježišmarja. Už ať zaparkujeme. No, silnice, to je teda opravdu 50 odstínů šedi. Ale musím teda říct, že jedeme po žlutých silnicích, takže ty dálnice a červený jsou o něco lepší. Tak a tady máme další neplánovanou zastávku. Ale ta je zvědavá, podívej se, ta se jde prohlídnout normálně bagr. Ježíš, ještě se rozhodli, že budou mít telátka. Na silnici. Tak, holky, běžte pěkně. Hele, ta už jde domů, ta odbočila. Tam ty vidíš, že to ještě kousek dál. Tak, 18 korun. jsme v našem hotelu. Přijeli pivo. jsme, za chvilku Máš tam vám pivo? ukážu, kde bydlíme, v jakém hotelu. Tady máme hotelový 12. pokoj. Pivo Jsme 12. úplně až nahoře, takže bohužel nemáme výhled z okna, ale vzhledem k tomu, že jsme projeli centrem města, mě to ani nemrzí. Protože města tady jsou opravdu ve velmi zanedbaném stavu. Příroda krásná, ale města jsou strašný. Tak, jinak hotel vypadá luxusně, i je takový luxusní. My máme koupelničku a teď se jdeme podívat, jdeme si přinést věci a dáme si příjezdového welcome drink. Tak, se na mě podívejte a jdeme pro kufry. Takže jsme na autobusovém nádraží Živé Vodě. Myžhiria. Živá voda je náš. Je to tu teda opravdu neuvěřitelné. Nebýt pár set lidí, kteří udopali zde hlínu, tak by autobusové nádraží nikdy nevzniklo. Co nám Ale to máme? jezdí to i do Prahy. Do Prahy. Tam si vybírá student agenci. Do Prahy jezdí tamhle ten žlutý. Je to express linka. A viděli jste minule, jel a měl otevřený motor, že mu to topilo. No, místo chladiče, no, takhle jezdí s otevřeným motorem, že se jim přezbývá. Teď jsme vystoupili, jsem z Myžhirie do Koločavy, je to 28 kilometrů. Po těch strašných cestách to je teda zážitek, takže to trvalo 3/4 hodiny. Ale teď jsme v Koločavě, takže teď zajímáme takovouhle mapu a budeme se podívat na Četnickou stanici, půjdeme se podívat na hřbitov, kde je hrob Nikola Šuhaje a pak se přesuneme k Siněvěrskému jezeru, což je tady odsaď 25 kilometrů.
Tak, takhle vypadá střed Koločovy. Silnice tu nejsou, okolí je nádherný. Tímhle takovým podobným jsme přijeli. Odbočka je asi za 12 km, odbočka k tomu jezeru. No. Tak logicky asi bude autobus, který sem už pojede. Tohle je kavárna. Bude tady ve 2 a ve 2 pojede zpátky. S ním asi můžeme jet. Já se můžu zeptat, jestli by se nějaký jiný nás odvez k tomu, Tak, takže teď tady je škola, ale Četnická stanice bude blíž. Jsme v Četnické stanici v Koločavě. Tady paní pere zrovna prádlo. V té stoce teda. Je strašný vedro, je horko. Kolem, no typla bych tak 28 stupňů a dusno, je vedro. Takže je tady vysoká asi vlhkost. Cesta autobusem byla opravdu silným zážitkem. Takže Koločava není bůh ví jak idylickou vesnicí, jak si člověk představoval. Je to tak napůl ruiny. Jediné, co tady tedy opravdu dokonale je udržováno, jsou kostely. Takže tady máme Četnickou stanici. Poblíž Četnické stanice tady by měla být česká hospoda a muzeum Ivana Olbrachta je tady. Prosím vás, já bych se napít teda ale šla, to kafe bych si dala. Co vy na to? Tady si dáme kávu v Četnické hospodě a hele, a tady je ale ozero, jenom, tak tady je i jiný 15 kilometrů. Tady turistickou značku, tak a jdeme se podívat. Tak. Teď jsme byli na exkurzi v Olbrachtově muzeu, je tady pán, který tady provozuje tu českou hospodu v Četnické stanici, tak umí poměrně dobře česky, takže nám všechno vysvětlil, jak to tady bylo i jak to tady teď v současné době vypadá situace a poslal mám, teď se blížíme k hřbitovu, kde budou hroby těch českých četníků, které zastřelil Nikola Šuhaj, ale zároveň tam bude i hrob Nikoly a jeho manželky Eržika. No, tak já jsem zapomněla, jak se jmenuje. Tak, tady je památník na druhou světovou válku. Tady je Kuba hledá kešky. A to nebude, viď? A nemáš druhou světovou, to se pleteš, BVPčka ty byly daleko později. Tak to nebude druhá světová, tak to bude asi bitva v Afghánistánu. Těch pomníků je tady poměrně dost taky. To je muzeum těch vojáků jenom. Jako. Jo. Jak máte dobře, no? Dobře, ano, Dobře, děkujem, ano. Já taky spomínám, jak 14 let pracoval v Česku, tak jo. Ano. Česko znám jako, co jsi dělal? Kde jste byl? V Hradci Králové. V Hradci Králové. V Praze byl tam. Tak jsme narazili hned, tady se Dneska domluvíme. super zábřeh. Ano. Tak A to je, byl tu sami ještě. Z Prahy jsme. Teďka vidíme Mižery, ano. Bo našel jsi to? Podívat tady do Koločavy, ano. Já teda nevím, jestli ten vstup jako v tom, na té hřbitov, jestli v tom průvodci myslí teda tamhle to přelezení. No. a nebo tou bránou. Od vstupu na hřbitov v levém rohu. No tak to je tohle. Tamhle. No, ale Já jestli tady je vstup, tady přišla paní normálně bránou. Aha. Tam nelezla přes ten plot.
Takže si myslím, že v levém rohu bude tohle. Ale je pravda, že s modrým kýblem on říkal, že jo. A jedinej, takže tohle by měl být hrad Nikoly Šuhaje. No a od ta Eržika to něco povídal o tom, že musíme tím křížkem ještě jakoby nahoru, vidíte? Tamhle, ke kozám. Tam už vlastně konec hřbitova tamhle. No. Musí být i nahoru asi. No, jsou křížky tam levém právě. Tati, pojď se na něco podívat. Jsi našel kešku. Jo. Ano. Máme ho. Tak máme už i hrob Eržiky Derbak. Tak takhle vypadá. A málem jsme našli svůj hrob. Málem jsme našli svůj hrob, protože jsme se každý minimálně zřítil do nějaké Jsou vykopané jámy. hroby, Ano. možná pro nás, to jsme ještě neviděli. Každý tu máme svůj hrob, protože jsme se každý do jedné díry zřítili, takže Eržika leží v těchto z těch místech. Divný, věc, že taková ženská má větší hrob než Eržika. No, o Eržiku se nikdo nestará, vej. Tak, končíme. Teď jsme v české škole. Údajně česká škola z doby první republiky, ale tam se člověk podívá, tam je Lenin. За дело Коммунистической партии Советского Союза будь готов. Buď готов, tak jako, ale jako ty židle vypadají jako z první republiky, že jo? Spíše jak na císaře pána tady. Ale je to takový, no. Ale Lenin je u vchodu, Lenin je, tak si sedni Vlastíku. Takže asi Tam bych se asi nevyšel ani s odklopeným prkínkem teda. Ale je tady krásný chládeček. To jo. Teda. Asi tady vydržím chvilku. Země úplně teče, už to ani neutírám. co myslíte, že tohle bylo? Okra svíčky? Kalamás, podle Prosím? mě. A máš? No, No ale počkej, ale ono to má díru. A dítě, jo? Tam strká to prko Já dolů. myslím, že to má jako skrz, víš. To já jsem si taky myslela. No, cože? nám řekneš, bys koně dám číslovku adi. Hele, na co je tam ten hadr? To je na tabuli. Ten hadr je na tu tabuli, na stírání té houba. 1, 2, 3, 4, 5. Vyšel začít pak gulят. Plastiku, já myslím, že nás to Víš, co psali v knize, že se jim nemáme vysmívat? No, No ale to asi musí mít k tomu vztah. ale teď to psali, že právě... Jako cumorské organizaci, k tomu Tak je, Sovětskému ale svazu. mají to tady jenom jako v muzeu, že jo? To je u nás taky v řadě muzeí. To. Ale je to hezký tady teda. Pionýry. Tak já to zkusím si posednout, tak vlastně ne, že jo? To je kolohna. A ty, jestli by si tam vešel s odkrytou destičkou. Tak to je asi obecná škola, že jo? No, dobrý, horko těžko vešel. I se zakrytou destičkou. Hele, tady nás je Komsomolec. A tady byla další budova, to jsou projektory a nezbytný Lenin, který je ještě tady i venku v předsálí. Takže je 2. srpna a my se pomalu přesouváme, takhle se tady jezdí na Ukrajině. My se přesouváme z Myžhirje do Jaremče. Podle mapy i podle navigace je to 180 kilometrů. Teď už jedeme 4,5 hodiny. Mhm. Tak tohle je pro ukázku, tohle je silnice první třídy. Je to vlastně podle značení, je to vlastně jenom o 1 stupínek horší než dálnice. Podle mapy, podle mapy, automapy, kterou jsme si zakoupili tady na Ukrajině, tak vlastně podle značení nad touto silnicí už jsou jenom dálnice. Takže tímhle tempem máme průměrnou rychlost. Zatím jsme během té doby cesty naší dosáhli maximální průměrné rychlosti 32 km. Takže vlastně jedeme 4,5 hodiny už. Když pominu, že... A nezastavovali jsme. Takže není to, že bychom se někde zastavili. Takže teď už jsme se dostali
zhruba 50 km od místa našeho bydliště, takže jestli pojedeme touhle rychlostí, tak Martin ještě půl druhé hodiny, do 2 hodin. Takže je možný, že do večera tam i budeme. Tak, neuvěřitelný. Dvojku dává. Už jedeme i na dvojku, ale to asi brzo skončí, když vidím to auto. Tady se nejezdí systémem po pravé straně a po levé straně, ale systémem, kde je zrovna asfalt. Ten je na opravdu málo kterých místech. A to vlastně jsme celou nejméně polovinu jízdy, polovinu cesty jsme jeli po silnicích označení žlutá jako nejhorší, nebo druhá nejhorší. Takže tohle je druhá nejlepší a jak vypadá druhá nejhorší, si teda asi každý udělá obrázek podle toho, po čem jedeme teď. Ale což je neuvěřitelný pro mě, že jsem ještě tady neviděla bouračku, ač polovinu cesty jedeme v protisměru, zrovna tak i ty, co jedou proti nám, ale vždycky se stihnou vyhnout. Už jsou na to tak zvyklí, že ač jedou proti sobě, tak vždycky včas ještě uhnou. No a už jsme se, hele, i na dvojku už i dvojku, jo. Tady jsme zastavili s naším autobusem a údajně je to jeden, tady říkají geografický střed Evropy, ale zhruba za 30 kilometrů už budeme kolem Dvojských jezer. Tak, jsme se tady v Jižní Kolibě, jsme si dali kávu. To je tedy geografický centrum Evropy. Tamhle ten první je náš autokar. Centrum Evropy. Takže jsme u Solotvinských jezer. Tak ani nevím, jak to popsat. Neuvěřitelné množství lidí. Než jsme se stačili zorientovat, tak jsme zaplatili 20 hřiven, protože náš průvodce nás odvezl k nějakému hotelovému komplexu a vlastně tvrdil nám, že žádná jezera tu není. Takže teď konečně jsme objevili, že kousek tam odsaď jsou jezera. Že tak jezera jsou to vytěžený solný doly vlastně, který se zaplnily slanou vodou. A jsou kolem z těch louží jsou postaveny různé chaty, kempy, domečky na ubytování. My už jsme se ve slané vodě vykoupali, můžu potvrdit, že voda opravdu nadnáší. Tady je to pověstné černé bahno, tak tady můžeme vidět ty lidi už obalený tím bahnem. A tady vlastně takhle v těch loužích se ty lidi koupají. Do toho tady neustále zní tady ta ukrajinská hudba. Tak Mrtvého moře jsem nikdy nebyla, ale asi to tam bude vypadat jinak. Nicméně jezera tohle jsou přírodní, tak tady je například jeden z ukázek toho, jak může člověk vypadat, když se opatlá tím bahnem. A já bych tedy jenom doufala, že tady budou smrti. Tady máme paní, my jsme zatím ještě nenašli tu odvahu to na sebe namotlat. Tak a tady je naše skupinka.
A jdeme, zatímco předtím nás odvlekli tamhle nahoru, tak teď jsme konečně našli ta autentická správná jezera. Tak šup tam. A kdo najde odvahu do toho bahna? Já. Tak jdi dám před do vody. Tak kde máme jednoho plavce? Tak tamhle máme chcíplou verlibu. No a já si myslím, že když to přežijem, tak pak můžeme se vykoupat v tom bazénu, co byl tady hned vedle, že jo? No, ty soli, viď? Tak další odvážná. Tak ubij šup. Nečekej. Co? Už dost? Tak já jsem myslela, že tebe bych tam dala, tak já to tam dám. No ale podívejte se, tady dělají k tomu nějaký už i... Studený? Ano, tak se nedívej. No, ale ono tam se na dno asi nedostaneš vůbec, takže tak Kubo, polož se. Asi bych to nepila teda. A nadnáší to víc nebo míň než vedle? Tak jdem do toho. Tak jdu do vody. Tak konečně jsme získali bilety na vlak. Ukaž, Kubo, naše trofej. Po půl hodině získali lístek a jedeme do Tarivu, potom Bukovel a zpátky na kolo. Ona jako povídá, že nemá zpátky. Ano, že si musí paní tu 200 rozměnit. Ale takže už dneska ten vlak asi nechytne. Takže... 3 za den. Ne, 2. 2 sem jedou vlaky za den a 2 zpátky. Jeden vlak sem přijíždí ráno ve 3 hodiny a potom další až v 9 večer. Dneska to budou těžký cesty. Tak a máme, toto je nádraží Jaremči. Ale hezký docela. Jaremči. Vlak vzal. 8 nám to jede zpátky. Ano. Z Vorochoty. Z Vorochoty? Ano. Tak. Jsme v Bukoveli. Před chvilkou jsme dojeli do Bukovele, což je tady největší a jediné lyžařské středisko. Tak, je to takový cirkus. Lyžařské středisko ze vším všude, několik lanovek. Celkem žije to tady docela způsobem. Tady je takové náměstí, tady lanovky, dole další lanovky, množství hotelů. Teď jsme začali návštěvu Bukovele, jsme začali tady na zahrádce v hotelu přímo infocentra, aby jsme naplánovali další cestu. A budeme se podívat, jak to vypadá tady v přírodě. Tak toto bych řekla, že se naprosto pomyká tady běžnému standardu. Takhle to opravdu v jiných částech Ukrajiny nevypadá. Tak tady porada nad tím, tak já vkládám, když se napít a budeme pak pokračovat. Pokračování Bukovele. Tady sjezdovky, je tady asi 50 km sjezdovek. Hodně se tady ještě zatím staví, takže si myslím, že je tady spoustu nedokončených baráků. I po cestě je spoustu rozestavěných hotelů, ale asi pravděpodobně došly peníze, takže se stavět přestalo. Není to tady, je to hezký, ale zase známe to z lyžařských středisek, takže žádná zase nějaká velká bomba to není. Je to tady trošku takový pouťový, malinko. A
my se teď pojedeme podívat dál nahoru. Tady ještě vlastně na vrcholu jsou jezera. Ivano-Frankivsky, to je město, je vzdáleno asi 100 kilometrů, tady se jmenuje po něm. Takhle to tady vypadá, takovýhle houpačky, kolotoče, suvenýry, co kdo chce. Ale zajímavější to bude asi u těch jezer, takže jedeme k jezeru. Mělé jezero, vytvořené v lyžařském centru. Tady fouká hrozně vítr. Koupe se v tom, půjčují tady skútry, jezdí na banánech a takhle vlastně takhle je to prostě zasazený, ale je vidět, že se tady všude buduje pořád dál a dál, takže dál se nedostaneme. Možná, že se pokusíme tady projet, vyjet tou lanovkou a sjet a jedeme zpátky do údolí. A takhle to tady vypadá, to okolí. Počkej, podržíš mi to kolo? Nezabiju se. To vlastně to lyžařské středisko pokračuje pořád dál. Je to tady takový prašný trochu. Jsme vyjeli na vrchol nad Bukovelem a Kuba si několikrát sjíždí tady sjezdovku dolů, takže jsme čekali. Tak to je pohled ze shora. Tamhle vidíme jezero. A my čekáme tady ještě na Kubu, když si jede, tak už jede, takže to je fajn, že spěcháme, pospícháme poslední vlak, nebo respektive ten druhý vlak nám jede 7 hodin a další už ne. Jede biker, jo. A kde to vidíte? Kde ho vidíte? Jo, tam. Aha, tak to je dobrý. Tak. A to má to kolo u sebe? Aha. No. Má. Nám ho dali jinam. Vejď, nám ho dali jinam. Tak. Jsme v Tatarivu. Tady to je udělaný nově památník obětem z Majdanu. Takže nechci tady byli pohřbený, pravděpodobně to budou jenom fotky. Jako na památku. No, to je bylo dost. Já vím, že on právě ten průvodce něco říkal, že jakoby je zavraždilo KGB, tak jsem si myslela, že to je všechno, že to jsou... Konečně máme možnost se podívat, kde bydlíme. Kde bydlíme v hotelu Au Chalet, kde máme tady bazén, kulečník, saunu, restauraci. Kromě bazénu jsme ještě ani jedno nevyužili. Tak a teď vstupujeme branou a tady vidíme vlevo Vlastíkovo auto, za ním domeček a ten není náš. A tohle, co si všichni myslí tady, že je recepce, tak to je naše chatička. Tady to je chata asi správců, majitelů. Máme to levé okno nahoře je Kubovo, pravé okno nahoře je naše. Tady je vstup, tohle už je, tamhle, jak jsou ty skály, tak tam teče takový sráz. Tam jsme chtěli jít na houby, ale to asi jedině s Cepínem. Tak tam pod tím
teče řeka Prut. Tak, to je důkaz, že jsme tady. A pokračujeme dál naší chatičkou. Tady takhle provedu. Tamhle vzadu, to s tím hrázděným zdivem, to je recepce, ačkoliv každý si myslí, že recepce je ten náš dům, takže už tady děláme průvodce. Takže v tomto objektu je bazén, restaurace, kulečník. Tamhle dole jsou ještě na pronájem další 3 řadové domky. A toto už je naše terasa, na které nemůžeme sedět, protože tady nejsou žádný židle. A pan domácí, naši gosti, jak tady říkají, tak také to vezmeme. Počkej, Martinko, ono je to... Tam máme dalšího našeho gosta. Náš gost. Tak. A takhle to vezmu. To se dá taky nějak jako zmenšit. To na tomhle. Aby se mi to tam vešlo celý. To asi ne, že jo. Tak máme terásku ještě jednu a celý je to takhle prosklený. Tady vlastně to už jsou sousedi. Jaruško! A ještě vám ukážu naše psíky, kteří se k nám hned vrhli. Tak oni tu teď nejsou, takže asi za chviličku. Tenhle pejsek tady s náma tráví, tam jak se k němu sklání ta paní, tak ten tady s náma tráví celou dobu, vždycky si k nám přijde lehnout. A my jsme ho nazvali podle Jaremči Jarda. A pak jsme zjistili, že to je holčička, tak je to Jaruška. Tak a takhle ještě poslední pohled na naši chatičku. Tak to je naše chata. Můžeme. Dneska máme takový lehce odpočinkový den. Včera jsme ujeli 70 kilometrů na kole přes Bukovel. Hruza. Už jsem si vzala i Balgin. Co? A Tatariv. Tatariv, i Bukovel. I vláčkem jsme jeli. A jakým? Rádi jsme šlapali zpátky na kole, tak. Tím se nám trasa výrazně prodloužila. Tak, tady vstupujeme do našeho obývacího prostoru. Kdopa se nám to tam válí. A také máme tady je jídelna, zatím je kuchyň a nahoře je takhle takový jako balkónek a tam vlastně nahoře jsou pokoje. Tady to je nejdražší součást této vily, protože tady jsou i ceny, až něco zničíme, poničíme. Lustr je rozhodně levnější než televize, je dražší než televize. Já ukradnu televizi, protože ona levná. Ty ukradneš televizi? Za 3 000. A ukaž, jaká televize za 3 000. Tak já vám ukážu, jaká televize za 3 000. A kdo tady má kolo? Všichni ho máme ve sklepě. Já ho mám připravený. Na co? Jdem pěšky, ne dneska? To jo, ale já pojedu si vlastně kam projet. Víš, maminko. Tak, tady vlastně máme jak je ten otevřený prostor. Co? Tak, ještě vám tady ukážu. Kluci, jdeme na houby. Ahoj, kluci. Tak jdeme, já se ještě jenom dojdu na... Tak a to je poslední součást. Tak, to je kuchyň. A vypadá to tady nábytek. Je tady, jak jestli jste někdo znáte, animovaný seriál Flintstonovi o ty pravěké rodině, tak nábytek je dost podobný. Tak když to mám v ruce, tady máme záda, potárnu, ve sklepě, tam jsou ještě podzemí, tam jsou další 3, je jeden záchod, všechno to, Martínku, takhle vezmu. Ano. Jde menší schod, pozor. No ano, ten pravidelně upadnu přes něj, tak. Tady máme naši koupelničku. Každý má svoji v podstatě. No, tak počkej, ještě tady zajdu do Kubového pokoje. Tady bordel. Ne, on se ustlal. To snad není ani možný. Náš chlapec si ustlal. Ještě s vlastíkem, to tam není vidět, tam nepolezu. Ještě koupelnu ještě vlastíkovou koupelnu. Tam někdo je. A to je náš pokojíček. Takovouhle postýlku máme, kamen. Vypadá jak kamena.
zebřími motivy. Počkej, prosím tě, jdi s tou holou. Akorát. Tak, tady nahoře máme ještě takové posazení a ještě jeden balkónek. A tím naše exkurze vedle vlastně ještě s Vlastíkem mají svůj pokoj a ty mají svoji koupelnu. Ty mají přímo u pokoje, takže vlastně všichni jsme. A tamhle pod náma už takhle z balkónu to vidět je. Teče řeka Prut, tam mezi těmi domy. Tak to jsem na tebe, Kubo, zvědavá. Prut se zvednul tak o metr. No, pojď se podívat. Tak a končíme už naší exkurzí. Tady máme ten lustr v přímém přenosu. Kubo, pojď sem, vylez mi tam. Pojď se podívat na tu řeku. Tak teď se koryto naplnilo. Jo. Tak a tam máš filmař s GoPro na čele. Tohle je městečko Vorochota, která už je kousek od, takhle tady vypadají městečko, ale tohle je spíš bych řekla, že je to lyžařský středisko, takže je to mnohem lepší. Vorochota. Ty silnice jsou strašný, tak to prostě drcá. Ano, je to lyžařské středisko. Це всі лижні траси, щоб ви знали, діляться на 3 категорії. Далі продали скажу. Na druhé straně vidíme, jsou i skokanské můstky. Дозволяє здійснювати стрибки навіть в лижній період часу. Дуже часто за проїжджаємо, ми бачимо такі стрибки. Tady je řeka pod námi. Простежності спортивна база «Авангард». Свого часу на цьому торгівельному комплексі навіть відбувалися міжнародні змагання за часів Радянського Союзу. Ну, а всі лижні траси, от, як ви знаєте, ще ви знали, ви знаєте, вони діляться на 3 категорії. Траси для початківців професіоналів, траси середньої та степені складності і так звані чорні траси для експертів та професіоналів. Ну, про це важкі зором, тому що ми зараз з вами будемо приїжджати надзвичайно цікавий об'єкт. Ви взагалі, якщо будете мати час і бажання, дорогу можна присвятити навіть. Tak jsme poslední, přijeli jsme už národním parkem Hoverla a teď tady teda už jsme se dokodrcali podél říčky Prut sem. Je poslední jakoby možnost, kam se dá dojet autem a je to v nadmořské výšce 1000 metrů. A z nadmořské výšky 1000 metrů budeme stoupat na Hoverlu, která má asi... My jsme teďka ve výšce 1300 metrů. Ne, říkal, že jdeme z výšky 1000 metrů. On to povídal. Ne, podle té mapy určitě tady jsme vejš. On to říkal, ta paní se ptala. Jo. No. A kde je ta Hoverla? To není vidět, že jo? To asi... A říčka Prut tady pramení, je to pstruhový potok a měří před výstupem. 970 km a vlévá se do Dunaje někde. A to jsem nepochopila, kde se vlévá, ale říká se tomu ukrajinské Benátky, takže někde to bude Bělkovo nebo něco takového. Jo, Ivča už si vyměnila elegantní sukénku za sportovní. Tak. Zdolali jsme nejvyšší tady ukrajinských Karpat, nebo Ukrajiny nejvyšší prostě jmenuje se Hoverla, jak oni říkají Hoverla. A není tady úplně ideální počasí, někde vedle v údolí je i bouřka, nicméně vycházeli jsme tamhle z toho sedla, jsou tam ty, ne vlastně ne, tam ne. Tam pod tím. Tam jo. Dobrý. Tamhle pod náma je naše skupina, protože jsme se oddělili, protože jsme tady s takovou jakoby skupinou turistů, ale oni pořád jdou hrozně pomalu a pořád někde sedí a čekají, takže Kuba šel nahoru jako první, my jsme jako druhý. Šli jsme
My kolik? 2 hodiny. 1:50 a ty 1:20. Tak tady to vypadá, že Kubo, tady fouká vítr, takže je tady docela i zima. Tak to vem, Kubí. Půjdeme se podívat tady nahoru, jak to vypadá na vršku. Kam za nima? Jdeš za nima dolů. Tak jim odnes ty pláštěnky a ty Snickers teda, jestli. Teď Kuba dělá záchrannýho Bernardína a ponese, aby se zahřál trochu a potrénoval. A Snickersky jim vem. Jo. Oni nemají žádný mikiny. Mikiny mají, ale kdyby pršelo. No a tady, tak ale počkej, tak kde je táta, aby vzal ty baťohy, to tady přeci nemůžeme nechat takhle. Tak ještě. Tak a tady to takhle, to je vrchol. Vypadá to, že to tady je takový jako teďkon ukrajinský národní symbol. Takový symbol odporu proti Rusům, protože jsme se tady bavili i se slečnou z Kyjeva. Čekali jsme ji na Solotvině, která tvrdila, že je ve Lvově u babičky a že kamera... Tak ty baťohy, vemte ty baťohy! Tam jsou, to tam nemůžeme přeci nechat. Že má kamarádku z Ruska a nechtěli jí pustit na Ukrajinu, takže takhle to tady vypadá. Jsme tady sami, ale moc lidí jsme se tady nepotkali. Bojíme se, aby nezačala bouřit. To ve výšce 2061 metrů. My jsme teda startovali zhruba z výšky asi 1000, takže jsme překonali. Možná ani 1000 metrů, když by byl převýšení, takže není zase tak strašný. Tak, je nějaká veliká skupina. Kříž. A vracet se budeme, jsou tady zhruba asi 3 výstupové cesty na Haverlu. My se budeme vracet tou méně strmou nahoře, nahoru jsme šli tou jakoby rychlejší, ale kratší. Dolů jdeme pro mě neuvěřitelná, tak tyhle lidi alespoň vypadají a jsou vybaveni jako turisti, ale je až neuvěřitelný, v čem sem všem dokážou lidi vylézt. Je tamhle paní, která pomálem nepřežila, balerinka, mají i žabky. A stejně počkáme na kamaráda. No, hezký. Takový dojemný je to. Viď? No. Že to byla ukrajinská hymna v podání tady místních turistů, ale nejsou první zdaleka, opravdu. To tady pojali jako symbol odporu. Je to hezký takový. Tak a my stále čekáme ještě na naše další spolukolegy. To je pohled z druhé strany. Petros.
další výstup už asi my neabsolvujeme, nebo už respektive nemáme čas. Kdybychom měli, když se počítáme doprava, ano, tak můžu ukázat ten Petros, ten už si ukazovala. Když jsme ještě čas 14 hodin, tak můžu být na Petrosa zpátky. A my už nemáme čas 14 hodin ani síly. Protože nám za 2,5 hodiny jede autobusa. Je to tady vůbec poměrně všechno dost náročný, no. Jako cestovat nebo přecházet ty Karpaty asi je dost fyzicky náročný. Pro nás už asi nepředstavitelný. Takže za chviličku už čekáme. Bude nás čekat jenom sestup. Dobrý. No, jako stanovat bych tam nemusel teda, to jim ani nezávidím teda. Ne? Že by si teď rozbil stan. Tak kdyby bylo hezky, tak jo, ale před chvilkou to vypadalo, že přijde taková bouřka. Zažili jsme tady takovej slejvák, to jsem v životě nezažila. Takže a to kdyby nás chytlo tady, tak si myslím, že nás to spláchne dolů. No co boty, to bychom byli dole na to šup teda. Tímto směrem. Dneska jsme tady poslední den. Už bohužel to zase uteklo nevídaným způsobem, takže včera jsme zdolali Hoverlu, takže dneska máme už odpočinkový den, aby jsme se zpamatovali na zítřek a jdeme se projít podél řeky Prut, která vlastně v těchto místech tvoří takový peřeje, kaskády a je to vlastně v rámci města Jaremče. Je to uprostřed města, no uprostřed. Tady se pak je taková tržnice místních produktů a vlastně tady jsou takové kaskády a dostaneme se, je tady i Jaremčanský vodopád, takže k tomu se teď nějakým způsobem blížíme. Tady na druhé straně je most a hlavní tah na Rumunsko, na město Rachiv a na Rumunsko. Tam tudy zítra pojedeme. Už jsme tam jeli vlastně 3krát, protože vlastně všechno je tímhle směrem. Tak, máme naši skupinu turističnou a tady jsou taky takové kaskády a měli bychom se přiblížit k tomu. Koupe, tak si myslím, že to bude... Ledový. A táta je kde? Ten už si slíká plavky. Ten už je dáme někde vepředu. Aha, ten už se koupe. Ježíš, to klouže. No? Ne, možná. Tak tamhle to bude ten vodopád asi, ne? Ježíš, to klouže strašně. Takhle by to bylo. A tam je tím směrem včera do těch kopců jsme jeli na kole. Ne včera, tady zpátky, myslel jsem, že vypustím duši. Plavky sebou máme, tak uvidíme, jestli se do řeky ponoříme. Ale já se spíš tam trošku štítím. Tak jdeme se podívat na Jaremčanský vodopád. Tak a loučíme se. Je sobota 9.8. a my odjíždíme. Uteklo to zase neskutečně rychle, takže bohužel jako vždy se nám zdá dovolená příliš krátká, ale nedá se svítit. Teď nás čeká ta nejméně příjemná věc celé dovolené, cesta domů, která bude dlouhá a po těch stav silnic je otřesný. Takže kolik tipuješ na rumunské hranice? Nebo jedeme přes Rumunsko teda? Nejdeme přes Rumunsko. Tak jedeme kudy? Přes Maďarsko. A vůbec přes rumunské hranice? Takže pojedeme na maďarské hranice a potom do Prahy. Ano, předpokládaná délka 14-16 hodin.
Tak jo. Tak řekni ahoj. Ahoj. Co řekneš nakonec dovolený? Co mám říct? Že se ti bude stýskat? Po čem? Po žulienu. Tak řekni, s Bohem Ukrajino. Papa. Ukrajina. Výjíždíme do města Rachiv, což je jedno tady z největších měst. Tak vám jenom ukážu, jak tady vypadají města. Takže musím podotknout, že města se mi zdají dost hnusná. Většinou se tady, na co se tady potrpí, tak to jsou brány a vchody. A dost často je tady k vidění i, že barák je na spadnutí, ale vchod a brána je vyvedena. Proč to bude Rachiv? To je, už je Rachiv. Jo? To je tamhle Už jsme už jsme to viděli. A tamhle je přeci ta továrna, jak on povídal, že to, jak nám Volodya říkal, že už je to zrušený, ta továrna. Za chvilku dojedeme. Tak. Takže kované brány, pak si tady hodně potrpí na umělohmotný věnce na hroby, který vypadá jako koňský chomout. Ano, ano. Jako koňský chomout. A je to vyložený umělýma kytkama, takže vlastně na hrobech se tu vůbec čerstvé kytky nepoužívají. 6. 6 dáváme, no vidíš to. Táto, ty se učíš. Pojedeme jednou na Ukrajinu. Hledám cestu. No. Tak takhle teda když jsme jeli z Myžhirje, mezi Myžhirjí a Jaremčou, tak zhruba po takových silnicích jsme jeli vzdálenost, veď kolik? 80 km. 80 km. To jeli 6 hodin. To je kosa. Na to byl obchod, prosím tě, s domácími potřebami. Ty jsi štípnej. Ježiš. No to je vlastně jednosměrka, že jo? Z té druhé strany to bylo taky. No tak takhle vypadají tady města. Hele, tady taky Pražáci, ale to je to, že to často opravdu no. Si myslím, že to... Také Slované. No ne, že to budou mít ty, no. Protože tam na toho jsme mluvili, viď? A ten vůbec nerozuměl. Ten s náma nechtěl mluvit. Ale zase dost často tady narazíme na, s kým jsme se dali do řeči, tak většina z nich v Čechách pracovala, takže se tady dá domluvit, protože... Prosím tě, nech si ty poznámky porád. Já jsem chtěla se podívat na ten kostel, ale my jsme ho nějak objeli, tohle zrovna takový... Coca-Cola, ne? Jde volantu. Coca-Cola vše mezi námi. No tak dobře, tak tady už to zajímavý není, uznávám. Tak se rozloučím a se za chvíli. Tady se vlastně blížíme k těm Solotvinským jezerům. Tak je tady jedna brána, tady taková, zase brány. Tady je taková jenom aglomerace neuvěřitelně, tady máme koníčka, magazín. Tak tohle vám stojí za to, tohle auto jede úplně bokem. Vzadu má 8, to se mu kymácí celý to. Tak i taková auta tady jezdí. Tak Výško povídala, že budeme odbočovat doprava, jo? Ono to možná takhle není vidět, ale to zadní kolo pravý se mu úplně, to za chvilku upadne. A doufám, že neodletí přímo do nás a on je celý jako doleva, veď, natočenej. No. Jako, Dál za ním. no, radši jít dál, Martínku, když tohle kolo nemůže vydržet už. Až upadne, tak to sejme nás. Jako no, to nám... A tam jsou policajti, počkej, tak to by mě zajímalo, jestli ho policie zastaví. Já teda přestávám filmovat, protože... Ale to prosím dá? Tak jsem to na chviličku
chviličku musela vypnout, protože jsme míjeli milici a nechtěla bych je dráždit tady natáčením. Oni se netváří moc přátelsky tady při těch kontrolách. Takže cestou sem jsme projeli 2 kontroly, jednu s Kalašnikovem, druhou policejní, ale dobrý. No a tady se vlastně, já to slyším, Kubík. A tady už jsou je vlastně takhle rekreační oblast. Vypadá rekreační oblast Solotvenských jezer, tady ty těžní věže, rezaví. Cože? Ne, no nechci to vědět. Takovou kruh. To bylo tak se zásobníkem. Ano. No, tak tohle je vlastně to hlavní centrum. Co? Ty brány tady normálně. Ty kovové brány se tu prodávají, no vidíš to na trhu. No, tady na trhu se prodává úplně všechno. No tak to je vlastně... Tady u toho se koupe, za tímhle s tím zhruba, tady je ta tržnice a za tímhle je zhruba... Ale to už jsme nejeli, no. Řík. Tam už je bacha, prosím tě. Tohle je zajímavý, ano. No a hnedka tržnice jsou ty věže. No, to jsou fajn šmekři. To příště. Ubytování celkem dobrý tam. Přímo v dole. No ale oni se vždyť říkali, že jsou ještě funkční ty doly, to mě teda moc nepřijde, že tohle by bylo funkční. Ale ty barvy tady, hele, zelený, oranžový, žlutý. No a tamhle na protější straně už je žlutý. No a tamhle na protější straně už je Rumunsko, že jo? Je to tak? Ano. Tady teče řeka Tisa. Tisa? Černá Tisa? Ne. Volga je Tisa. No ta byla taky pěkná, tahle díra. Že jsem chtěla nějaký... Ježiš. Nějaký kostelíček, co je tohle? To je pro trpaslíčky. Ještě, že se to dá zrychlovat to video. To víš, že jo, vymažeš si to, nebo